životě každého z nás jsou okamžiky, které patří k důležitým mezníkům naší existence. Události chvilkové a potom ty, které mají trvalou hodnotu či svým významem přesahují naše dosavadní zkušenosti. Stojíte na prahu nového života, společného života, který pro vás pro oba sice není žádnou neznámou, ale spolu dnes vykročíte bok po boku jako muž a žena poprvé. Rozhodli jste se k významnému kroku. Jakým směrem ho povedete, jaký rytmus zvolíte, kolik dětí či přátel vás bude doprovázet, záleží pouze na vás. Is my heart fully formed? Will this beat give me a new chance? What are we racing towards? Is it something that we can't?